I just wanna make you sweat. Takže čus lidi, já vás zdravím u dalšího let's play ze světa Shakes and Fidget. Jak můžete vidět, tak jsme na světě 18 a Kruby se vrátil zde, aby uhájil své místo v topce, protože jak můžete vidět, tak na můj účet přibylo pár hub. A dneska teda určitě si vytočíme okřídlenej elík a budeme zkoušet něco v podzemku určitě, takže rovnou začneme s tím elíkem. Já doufám, že mi to padne co nejdřív, rovnou budu kupovat samozřejmě i ostatní elíky, ať to mám tady na nějakou dobu předplacený, určitě si musím taky koupit na nějakou dobu Griffina, protože mi končí už asi za 22 dní, jak jsem tuším koukal předtím, než jsem začal natáčet. Doufám, že jsem vyřešil problém s webkou, zkouším to znovu, jakoby natočit s tím. Takže snad mi to dneska nějak nespadne, já snad tě tam teda vidíte, se moc nechápu, proč mě chcete vidět při natáčení. Ale to jde teda tykon stranou asi radši. Au, už je tady, konečně. Tak, ještě jeden dokonce na výdrž padnul. No teda, moc velká sláva to s těmi s okřídlenýma elíkama není, protože když jsem je protáčel na S20, tak mi to trvalo asi 90 hub, než jsem vlastně nějaký sehnal, což je teda poměrně docela dlouhá doba. A teďko mi to už docela padá. Tak, máme předplacený na měsíc, to si myslím, že stačí zatím. Takže zrušíme tady štěstí a naházíme si je tam všechny hezky. A zkusíme rovnou tady podzemko. Hruzostrašný frér. Ou, kousek, škoda, nevadí. Budeme ho prostě zkoušet, jak si dneska. Ou, je tam, yes. Je to tam, což je super. Padla nám knížka. Bohužel, protože knížku jsem dostal asi před 14 dněma. V shopu, ale no, co se dá dělat. Lepší než nic, jo. Tak, ještě tady máme nějaký podzemko. Zase nechci úplně všechno si vyhoubovat dneska, přijít zase o 500 hub hnedka první den. To by bylo zbytečný, yes, je dole další, super, fajn. A no, nic moc zbraň. Taky mohla padnout nějaká hezká epická, ale fajn, nevadí. Jo, nějak to rozjíždím už teďkon. Tak pojď, rozzuřená duše. Ou, ta by měla padnout ještě. Ou, nevadí, nevadí, kousek, kousek. Pojď, já ji určitě dám, když nedostanu kritika, třeba bych nějakýho dal, tak musí prostě padnout, ty není ani možný. Pojď, oh, dobrý kritik, yes, pojď ještě jeden, ne, kritik, pojď, škoda. Přebyval bych dákový tři kritiky a žádný nedostat a dám ji, určitě ji dám. Co třeba v shopu nějaká hezká nová zbraň, nebo nějak se vytunit? Nevypadá to moc nadějně. Škoda. Oh, epický rukavičky, yes! Hoho, hell. Hodně velký laker. Tak pojďte ke mně, pojďte ke Krubinu, ke Krubimu. Krásný epický rukavičky, démonický, yes! Já, love, démon, love. Nejlepší. Haha. Fajné. Pojď, s rukavičkama to půjde, já to vím. Ty jsou libový. Udělám si démonickou sadu při příštím epic eventu. Ne, možná že jo, ale asi ne. Protože by to bylo určitě strašně moc drahý. O, tak, pojď. Umři, rozzuřená duše, umři. Já ti říkám, umři. Umři. Jako, proč nechce umřít, proč? Umři. Umři, umři. Ne. Nechci umřít, je to svině. 71, mám nový epiky docela, mám nový. Mám tady vlastně všechny tři nové epiky, takže ve zbrojce bych potřeboval spíš něco najít asi. Výdrž. Asi ne na výdrž věci.
Třeba by padnul ještě jeden epic, by to bylo úplný fajný, ale chci si tady nechat samozřejmě hobby na epic event. 453 stíla je určitě o trošku lepší. A mohli by padnout ještě teda ten opasek. No, já mám docela nový věci, prostě se mi zdá. I vy to můžete vidět samozřejmě. Inteligence. Síla 464. Tak, a teda ještě by to chtělo to brnko. Asi, no nevím, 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 nevím. 462 zbraň, to je super. A můžeme jít zkusit další podzem kopať. Máme dokonce, ukážte, šest, mám větší hlavní atestát. Ou, škoda, kousíček. Zase, takhle chybilo. To úplně nesnáším prostě. Když třeba takhle v podzemí sbírá. Klid, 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 já jsem klidnej. Nejsem naštvaný. Já nejsem naštvaný, jsem naštvaný. Takže jestli to nesundám prostě tak. Normálně budu naštvaný. Pojď. Umři zase takový kousek. Ježišmarja, co mu je? No hele, a teď on, pojď ještě. Pojď, malej, jo, já musím dostat kritika samozřejmě, jak jinak. Pojď, dej mu kritika, pořádnýho, pořádně. Pořádně mu dej, dělej, kritik. Yes, nice. Pojď ještě jeden, pojď ještě jeden. Ne. Tři kritiky, ty nejsou, jsou to prostě tři. Tres. Tři, free, vole. Tři, tři kritiky prostě, chápeš? Frajere, vole. Pojď. A ale prostě tres, pojď, nice, a jasně, oh. Ne, nesnáším, I hate you, I gonna hate you, I really hate you, fuck you, ty umřeš rozhřená duše, dneska bude tvůj pohřeb, teď, za chvíli. Ne, tak dělej, už mě to nebaví, fakt že ne, jako. Už jsme si pohráli dost, myslím, takže teď mám úplně stejný sakra, oh, dobře. A jistě, jistě, samozřejmě, když já mu dám konečně ty tři kritiky, tak on mi musí dát taky, že jo. Ty vole. O, bože. Tohle není možný, jako. Ako tohle to ně. Toto. Oh yeah! Yes! Epický štít, tak aspoň, že za těch 100 hub, co mě trápil, jsem dostal nějaký krásný epic konečně. Jo, necháme se do hajzlu. Jo, kruby to rozjíždí, kruby jede. Takže 112 podzemek, 226 jsem. Ale já mám navíc, myslím. Pojď, ukáž, kolik mají tady 220, 114, no tak to si ještě kousíček můžeme dát, 115. Malé full epic, no. Ou, to je varuš. Už to začíná být vážný. Mám větší damage a mám menší výdrž. No ale třeba luck by mohla být. No, no, nevím, nevím. Asi to necháme na příště. Co říkáš? A já. OK, necháme si 900 hub, nebo ještě 800 hub si necháme, protože já tady vyklikám takhle něco do toho. Do Griffina. Tak. 78 dní, to je krása, to je 2,5 měsíce skoro. To je fajnový. Jo, sundáme tady někoho, třeba Elka. Ten by měl padnout, myslím, že úplně bez problémů. Pojď, yes. Získaný výhlas 200, už nejsem na pozici 69, nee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  Okej, mě napadl název dílu, jak se tady ten díl bude jmenovat a bude se jmenovat takto. Jasný, vy už to víte. The legend is big. Tak, haha. Na to nemáte, co?
stavíš takhle. To vypadá hezky, takhle, takhle. Ne, takhle. Takhle, tak. OK, hrdý zakladatel Originals, jo. To byly časy. Takže kolik jsme toho dneska udělali? 3 podzemka, 1, 2, 3, 4. No, dneska jsem takových, myslím, že jsem dal nějaký předtím, takže fajnový. 226. level. Kolik ztrácím na topku? 30. A jo, to je docela dobrý, protože mně stačí ta top 10. No i když top 30 bude dobrá. Ale tam bych se dostat měl, podle mě. On mi nikdo negratuluje. Ne. Já budu brečet. Ne, kecám. Já si robím srandu. 10 minut už natáčím, super, fajn. Podíváme se samozřejmě na svět 20, ten nesmí prostě v žádném let's play chybět. Na arenku, like for you. Show what do you know, Ken. Ukaž mi, co umíš, frére. Like for you. Zabít ho. Zabiju ho, až ho potkám. Tak koukám na film Probuzení a vypadá to na pěknou capinu. To už netočí dobrý filmy, nebo co? Ne, Daminko, už dobrý ty filmy se netočí, bohužel. Clown vtipolesk, blesk, proč nechce umřít? Sputka už je hotová. A dnešní díl zatím docela úspěšný, mohli bychom třeba něco sunout ještě. Co je 14? Je 14? Něco zajímavého. Blázin. Kruby, ukážeš moji postavu do videjka, hodnotíš ji, please, ukazuju, kde je krásný. Krásná postava, on má skoro více piku než já, fajné. Cech. Máme si cech a koukneme se do dungeonu. A vylepšíme své průzkumníky, vylepšíme své pomocníky. Jenom o jeden level, jo, aha, síla inteligence, já tady půjdu nakoupit nějaký věci. Už mi tady došly houby, fajn, super. Takže takhle, takhle, takhle. Vy možná nevíte, proč to kupuju, ale já ten důvod, i možná někteří z vás víte. Já to půjdu takhle vychangeovat do vecka, takže to je takhle, takhle. 612, obratnost, to je super, věci mi zatím padly. Takže obratnost 608, ale to je tady na toho fréra, jo, všechno 306, to je asi lepší obratnost 612, opět k ničemu, inteligence nebo výdrž, inteligence je lepší určitě, síla inteligence, tak budeme změnit ještě tamhle ty dvě věci, obratnost, síla, super, fajn, a tady obratnost, síla, jo. Dobře se nám to rýsuje, dobře, obratnost síla. A síla. A tady to teda můžeme rovnou prodat, protože to nám je úplně k ničemu. Štěstí. Náhrdelníky nevadí, fajn. Takhle teda, a ještě změníme tyhle ty dva. BC. Štěstí. Štěstí, aha, tak to jsem si moc nepomohl. Ale tak nasadíme jim aspoň štěstí a já mám to nasadit. Tady tomu, nebo tady tomu, tak tady tomu, ten bude silnější určitě, ten má frérskou vůzelku. A dáme věž, měli bys mi sundat, ne? Ještě jsem měl zařídit pro magický, aha, já nemám houby. To asi dneska nesundáme, bohužel, takže arenku zkusíme JCHčko, nebo zkusíme tady jako rumburák, ukáž se rumburáku. Oho, 200 vylasů, danky, děkujem. Velmi pěkně. OK, zkusíme, co třeba zkusíme S15. OK, zkusíme S15. Věž, monkey punky, věž. Lidi, nezapomeňte taky na věž, je to bonus k penízku. A je to drahý. Já na to nemám třeba, víte. Takže vylepšíme fréry. O, dva levely dokonce, zbrojka. A bych jim tady taky mohl něco nabídnout novýho, hezkýho, ne? Jidrož. Tak. A něco z čeráku jim ještě můžeme hodit. Inteligence 492.
Inteligence 493. Tak. Nejdřív zkontrolujeme toho našeho kouzelníčka. Jako má zbraň 1066, docela dobrý výdrž. Tak pojď. Nová. To je dobrý docela, výdrž 58. Štěstí. To je hruza, moje věci tady, inteligence 408. No a zrovna ten prstínek by jsem potřeboval. Tak, změníme teda ty věci, ony jsou to staty, už nemění, myslím. Takže změníme tady prstínek, změníme tohleto, toto a toto a toto. Vlastně to ani měnit nemusím, co? Jasný. Síla 492, OK. Varek, kde jsi? 2520, tak ty má lepší epik ještě. Co tady frejre? Inteligence 240, 480. Já myslím, že takhle už je to lepší o trošku. Výdrž 501. Obratnost, inteligence, výdrž 501 nebo všechno 187. Já si zatím taky musím nechat tam nějakou tu. Obratnost 490, často je lepší. Já si zatím... takhle bych to teda zatím nechal. A tady ty věci všechny můžeme prodat zpátky. Tak a zkusíme podzemkou. Šeru noci, tak si ukáž. Dobře, já. Tak pojď, sundali jsme, nebo ne? Určitě jo, pojď. No moc nadějně to teda zrovna nevypadá. Jaj, ale jo, to dáme. S přehledem. Koukejte. Haha. Dobře mi. Tak, 37 podzemek a první mají kolik 33, jo, pohoda. takže podzemí a trýznitel, zajíc a ježek. Jo, já jsem chtěl určitě tady jít do věže. Tak, ukáž věž, snu dáme věž, jo, určitě. Pojď. Jak to, že takhle velký kritik? Tak tady ta S15, příští obědou sem, protože tady jsem fakt špatnej a fakt se mi to brutálně nelíbí. A ještě prohrávám soube s levelma z 222. Ok, vrátíme se radši zpět na S18, já si tam dám ještě nějaký fightík asi. Tak nedám. Tak si tady dáme podzemku ještě jedno. Ne, zkusíme tadyhle samozřejmě vara. Síla 459, tak takhle. Výdrž 266 a takhle. Ještě teda vylepšíme. Malozlaťáku. OK, malozlaťáku, nevadí. Ale tady dokonce ještě rukavičky nebyly v hajzlíku, fajné. Takže takto a pod zemi a věž. Pojď, frajere. Dobře, berte. Dobře, virtuáku Nigundo. Dobře, zosundala a máš krásný nový epik. Krásný nový botičky. Gratuluju, Kunigundo. A zlatáčky dokonce i o level vejš už si. Fajn. Gratuluju. Sam sobě. Tak se mi to líbí, ty bonbon. Takže si je dal sem. Pozdrav. No samozřejmě, ke koupit těch úplně, samozřejmě vyhecoval kdo jiný než tady ten, žoldák. OK, takže čus lidi, já se s váma pro dnešek už loučím, já se omlouvám, že nekoukám do té kamery, ale mám tam zapnutý blesk a bolí mě z toho oči, takže pro dnešek už je to určitě všechno. Já si myslím, že dnešní díl je mega úspěšný, takže... Super, všechno se nám povedlo. Mějte se zatím, hrajte šejka a uvidíme se opět zase zítra, takže se mějte a čus.